představujeme vám jednu ze zajímavých novinek pro letošní sezónu, kterou bezesporu je jídelní sada Prep. Jídelní sada je zabalena v takovémhle pěkném přepravním pouzdře. Skládá se ze dvou plastových talířů, z froté ručníků, z kompletní sady příborů, což jsou teda dva nože, dvě vidličky a dvě lžičky. A potom ze dvou termohrnků a nádob na sůl a pepř. Termohrnky jsou opatřeny logem Vardy a mají praktické ucho, abyste se nespálili, když pijete horké kafe třeba nebo čaj. Příbory jsou ze střenkou z nerezové oceli, takže vám samozřejmě nebudou reznout a díky plastové rukojeti se taky velmi dobře drží.